Krásný den, moje jméno je Roman Hancl, pracuji jako realitní makléř a zvu vás na prohlídku do krásného třípokojového bytu, který má plně vybavenou moderní kuchyni a stylovou koupelnu. Pojďte se podívat. Jestli vás tato nabídka zaujala, tak vůbec na něco čekejte, zvedněte telefon a zavolejte mi pro bližší informace anebo přímo pro domluvení termínu na prohlídkovém dni. Těším se na vás.